Ahoj děti, stranu 58, nadepsanou D14, zakončím třetím cvičením. Taková úloha vypadá jako slovní. No, nejdříve si přečteme zadání. Prosím, chvíli počkám. Přečti, spočítej a napiš. Přečteme zadání této úlohy. Ota odešel k tetě ve 13 hodin. Domů se vrátil za tři hodiny. V kolik hodin se Ota vrátil? Otázka, důležitá věc, potrhneme. Tak, třeba modře, dobrý. No, Ota odešel k tetě ve 13 hodin, tady jsou nějaké hodiny, ale tady ukazuje jednu hodinu, no jo, teď taky 13. jedna hodina odpoledne. Tak to si můžu sem zapsat. Domů se vrátil za tři hodiny. Hm. Takže odešel ve 13. A co to vlastně znamená, že se vrátil za tři hodiny? Takže uběhla jedna hodina, uběhla druhá hodina, uběhla třetí hodina. Aha, takže když za tři hodiny, tak já ty hodiny přidávám. A když za tři hodiny, tak plus tři rovná se 13 plus tři rovná se 16. Takže tady je 16. Ano, Ota se vrátil v 16 hodin, to znamená, že se vrátil ve 4 hodiny odpoledne. To je 16 hodin. Řešení trošku zmenšíme, aby jsme viděli. Ano, je to, je to tak. No a teďka mě napadá, hm? blíží se prázdniny a vy budete říkat, babi, já přijdu za hodinu. Tak pozor, abyste věděli, kolik je hodin, když odcházíte a abyste taky věděli, kolik hodin bude, až se budete vracet a abyste se také vrátili ve vámi slíbenou hodinu. Jasný? Takže když něco slíbím, v kolik se vrátím, tak musím vědět, v kolik to je a taky to dodržuju.